15, to by mohlo stačit. 16, 17, 18, 19, 20. Čau. Já musím si to takhle otestovat a bude mi to naprosto k ničemu. Protože když zahájím stream, tak on začne tak nějak různě. Ale ono se to zároveň ukládá do souboru. To bych ještě pochopil, i když taky bych to nepochopil. Jakože zahájím vysílání a ono začne, nevím, o 5 sekund později. Ale ono to nejde ani do toho souboru. Takže já, když spustím záznam, respektive vysílání a záznam, a začnu hned mluvit, tak ono to tam někdy hned je. A někdy to tam není prostě a prvních 5-10 sekund tam chybí. Takže já tady musím buď takhle koukat a proto vždycky na začátku tady čumím jak pako, nic nedělám, abych nezačal od půlky slova někdy. No nic, což se občas stane teda, i tak. No ale já se můžu pustit konečně do poslední mapy. A to je Rasta Blasta. Doufám, že mě nikam hned nepoženou. Něco kecá, nikam mám jít. Dal mi pistolku, jo, co to je. Ale nevím, jestli to dneska dám. Má naladěný rádio, aspoň to je výhoda, no. Protože dneska možná ještě budu muset něco dělat. Kolik je hodin? 18.46. A nevím, kdy budu povolán do akce, jestli vůbec. Takže, kdo ví. Když tak bych to musel pauznout. A někdy tak ve 3 hodiny ráno pokračovat zase. Uvidíme, jak to dopadne. Ale běžci, necháme tam, mám hubený auto a oni stejně neumí chodit rovně. No jo, jenže teďka já jsem v tom samém městě, ale v další kapitole, takže ty násobiče, co jsem si bral tam na střeše, tam určitě nebudou. Já se tam schválně hned zajedu podívat. Trošku jsem si zmenšil mapu, abych tady měl víc prostoru. Takže na ní vůbec nic neuvidím. Ale nevadí. Vím, že... Hele, telefony. Ale ty mě nezajímají, protože mě zajímá... Počkej, když jsou to telefony, tak jsem tamhle někde dole, že já musím ještě vejš. Já musím nahoru doleva podívat se na střechu tam a tam nepolezu. Pistolka zase. Já se jenom podívám ze spoda, jestli to tam je. Jakože ono to tam nebude, to se vsadím. Moment. Vůbec. Čekat. Já se můžu podívat na tu mapu, proč bych tam jezdil. A ono tam něco je? Neznámý. A násobič, jo. Co je nějaký divný, co mi tomu nechce věřit. No dobře, no. Já tam dojedu. Přesvědčím se na vlastní kůži. Já jsem nějak už úplně někde mimo, ne? Musím dolů. Tady jsou divný baráky. Když jsou divný baráky, tak já potřebuji dolů. To sakra jsem. Já jsem se ztratil. No nic, pojedu prostě takhle doleva. A tady už je konec. Tady je hřbitov. Hřbitov jsem minule našel, ale najít ho teďka tady na tý... To jsou tamhle dole. Ježíš, já potřebuji hodně nahoru. Na téhle minimapě to najít. Co to tady je za speciální parkoviště, hele? Co pak to máme? Samopal. Ale minulá taktika byla dobrá. Vždycky mít po ruce klíč, opatrně řešit problémy. Celé to vycházelo. Až to vyšlo, doopravdy. Nebourat moc do aut, aspoň ne s rychlejma autama, protože to vyděsí poldu a půjde po mně. Nezajíždět lidi. No, tady na tom opoceném hřišti se minule řádil. No jo, jenže teďka je to poslední mise, teda kapitola. A to znamená, že já budu muset mít 4 miliony vydělat. To zase není úplná sranda. Ale tady už je nějaká zeleň. To se mi přestává líbit. Že tady zeleň, to bych měl jít doprava. A tady nějaký okruh. Je takovýhle okruh. Na té mapě nic takovýho nevidím. To znamená, že musím nahoru. Lidi, jděte pryč.
jedna. Samopálek, ten si vemu. Sice bez armoru to nemá moc význam. Jako ne, že by to nemělo. Ale nemá to moc dlouhýho trvání. A už jsem tady, že jo? Takový dojem. Takže já tam můžu rovnou skočit. Myslím, že tady se nalejzalo, jo. Takže zase dlouhá cesta. Už by mi tam mohli dát nějakou zkratku. Ale nechápu teda, proč... Já tady slyším ty poldy, jak se domlouvají v těch vysílačkách. To jich měl slyšet jenom, když jedu policejním autem, ne? Mám tak vytrénovaný uši. Bych neřekl. No. Taky bych se mohl odhodlat skočit dolů. Sice ne úplně dolů, to vím, že by mě rozmázlo, to už jsem si otestoval. A kdybych skočil na nějakou příbuznou střechu, kde je to jenom kousek, jenom jako kousek, tady koukám tři okna nad sebou, to je tak 10 metrů minimálně. Ne, ne, nebudu žádný blbosti, poctivě všechno obejít. Tamhle dole je bedna. To jsem viděl, myslím, i minule a na mapě nebyla. Oni mi sem dali jenom jednu. Jenom jeden násobič. Nejsou drzí. Tady bych potřeboval hodit granát dolů. Granát by možná i fungoval. Abych rozbil tu bednu a podíval se, co tam je. A moment, když se podívám na mapu. A proč tam mám to neznámý? Tak tam nic není. Tak to nebude power up, tak to bude zbraň zase. Jako minule jsem na to koukal, že to bude zbraň. Říkal jsem úplně to samý, tak já nevím, co tady řeším. Ale minule jsem mohl koukat na jinou bednu, že? Třeba o 10 metrů dál mohla být. Už přesně nevím. Ne, tam nepůjdu, půjdu sem. Aha, dobře jsem udělal. Minule jsem šel totiž doleva a tam je to slepý. A tady bych z tohohle toho... Jak tomu říct? Z tohohle modrýho, děravýho... plechu bych asi neměl spadnout dolů. I když tady je plot jenom na tom rohu a tamhle, tady jak to vede dolů, tady na tom není ten plot. Takže není radno chodit na kraj a zkoušet to? Ne. Takže já bych nerad spadnul. No. Teď už to bude snad v klidu. Už se nemůže nic stát. Tak. A můžu jít konečně k té první misi. Akorát jsem chtěl ty dva násobično. Ale mohl bych to vzít tady přes tu nemocnici někudy a vzít si tu bednu, co byla vevnitř. Třeba tam bude armor. Armor je power up? Asi taky bude. Jestli je na mapě armor, myslím, že je. Bejvá. Se podívám, co tady máme. Klíč, to taky potřebuju, podplácedlo. Armor, no. No tak to ta bedna nebude armor. Takže kde já jsem? Já jsem tady u té nemocnice, já se ještě podívám, že bych cestou vzal nějaký armor, kde mám sakra myš. Aha, takže ten armor je na tom samém místě, jako byl předtím. To je zajímavý. A to já se teda musím dostat doprava. Musím najít, já jsem v nemocnici ještě, fuj. Musím ven? Tak si vemu tu bednu, jsem ji našel. No, samozřejmě pistolka. A si to radši přepnu. Tak. Na samopal. Další bedna, tam bude jak nějaká blbost. No a teďka tady musí být, jo, tady je ten rybník. Já musím pod ním. Pod ním je jeden komplex a druhý komplex. Tohle je ten první. A pak je tady druhý a tamhle už vidím tu bednu a tam je armor. No, takže to budu v bezpečí proti umření. Trošku. A ještě bych potřeboval klíč a pak už jsem úplně vyzbrojený a nic mě nezastaví. Tak a klíček, ten máme... Tady ne. Tady zase neznámo. Násobič. Klíč bude horší, člověče. Já si vemu další násobič, jo. Stačí je doprava. Akorát, že tudy to nejde. Šmaria.
nemluvím nějak moc dlouho, tady už bych to měl střihnout asi nahoru. Teď bych to měl střihnout asi doprava. A teď bych byl... Aby vlevo nahoře, jo, na střeše. Co to je za blbost? Jste mě. Tady někde nahoře. No jo, vede tam. Že říkala, že by to tam nějak jako... Jsem viděl, se taky říct nedá. Co je tohle? Pistolka. No, jestli jsem teda vůbec tam, kde mám být? Jaký otázka? No jo, je tady bedna. No, jsem se myslím taky les minulé. Ale minule jsem sem les a dole jsem tam a nic tam nebylo. Ale teďka tam je. No to je sice hezký, to je zase násobič, to je fajn. Jenže... Že to vede zase dolů. Nepotřebuji ještě klíč. Ten je mnohem důležitější než násobič. To z toho důvodu, že když mě zabásne někdo. Tady si myslím, že bych mohl skočit tam na tu střechu a pak bych tam byl hned, ale nebudu to zkoušet. Když někdo zabásne, jak se mi násobič vydělí dvouma, to je zlý. To je pak už úplně ztracený kor, když mám vydělat 4 melouny. A oni platí, a když neplatí. No, takže teď si na mapě najdu, kde je nějaký klíč, ten si vemu. A teprve pojedu na tu misi. No, musím to tady trochu povyžrat, jo. Hele, tohle se tady objevilo, pistolka, jo. Ano. Takže jsem tady a na druhé straně je podplácedlo nechci, armor nechci, neznámý. Tamhle je klíč, to je nahoře. Chce se mi nahoru, když já potřebuju dolů. Moc se mi nechce nahoru. To je taky neznámo. Červený jsou asi neznámo. No. No to není vidět, protože já to mám mimo okno úplně. Možná, počkat. Bych to mohl přesunout sem. No jo. Ale není to vidět. Tak nic, no. Ještě se mi vypla hudba, protože jsem mám teďka aktivní okno jiný. Tak. Tak kde jsem to skončil? Že hledám klíč. No, to bude horší. Je to nějaký chudý na ty pavrapy, tady ta poslední mapa teda. To vám jako řeknu. Tak já budu muset jít nahoru. Tam je dlouhý most, předtím to ohnu nahoru a je to. Takže já jedu tady. Tady tím bych měl asi vodě touhle uličkou, protože tady bude most, jo. Ano. To vůbec nehází smyky a jak mám auto, kterým nejde se pořádně otočit přes ručku, tak to je bída. Kam jsem to dojel? Ještě musím nahoru. Ještě musím sem a tady už to je. Tady nějak takhle tady, že by to... No, je to ono, můžu jít konečně na misi. Tak. Ale možná cestou narazím na nějaký násobič, tak bych si ho měl vyžrat. Takže ještě to tady vohnu. Podívám se, kde je nějaký násobič. A ostřížím zrakem, zjišťuju. Pro život. Že tam je prdlajs. Prdlajs s velkým P. No tak ty násobiče teda. Já už jsem vyžral snad všechny. Moment, já to doprojdu. Armor. Klíč. Teď vypadalo, že se ta hra sekla. A on tam jenom to auto tak podezřele zastavilo. Ten seknutý zvuk motoru, to znělo jako když se to seklo. No tady opravdu nejsou další násobiče. No opravdu ne? To je nějaký ostrov, ani o něm nevím. Hele, na ostrově je násobič. Úplně na druhé straně, úplně jinde. Tak ještě už tady zbývá pár, jenom se tady podíváme. Podplácedlo. Armor. Násobič, druhý. Podplácedlo, armor. A poslední tři, armor, násobič, klíč. A tady nahoře, plácedlo, armor. Takže asi dva násobiče jsou ještě tady na mapě vidět. Jinak samý neznámý věci. Nevím, co to má být. Ale ty jsou úplně tam, úplně na druhé straně. Takže tam se podívám, až tam budu mít cestu uhni. Co to bylo za gymnastu? Spadnul z motorky, udělal dva kotrmelce a šel.
Ani se z toho nemusel zpamatovávat. Ježišmarja, už to začíná. Se divím, ta hra porušila svůj plán. Vždycky, jak někoho omylem zajedu, tak hned poldu na mě. Teďka zapomněli. A co jsem si to vzal? Já jsem si to nevzal, tohle auto to mi dali. Nebudu krást jim. Šel by po mě polda, já to vím. Musím se vyhejbat problémům. A ježíš, tohle nevypadá bezpečně. Mám tam i pěšky vůbec. Co mi to říkalo? Mám ukrást auto. Kradu ukrást auto. Ale nevím, jestli je dobrý nápad ho jít krást pěšky. Teď ono to vede jinám, ježíš, já se tady bojím úplně zbytečně. Musím zase do téhle plečky. Tam byla bedna. A na střeše. A tu jsem viděl už i někdy jindy. Podíváme se. Jo, je tam bedna. A ta bedna je... život. No, taky zajímavý. To až nebudu mít životy, tak si tam zajdu. Protože životy mi teoreticky nevadí, neviděl jsem tamhle bednu někde, mám dojem, že jo. Životy mi jenom seberou, no, slepá ulička, všechno, co mám, ale ne násobič. Rychle se vrátit na silnici, tak. Na silnici aspoň nechodí lidi. Ježiši Maria, to nikam nevede. Vypadněte, čím se troubí tabulátorem. Jo. Že oni se bojí, až když jsou metr ode mě, to je na nic. Ta šipka už se otáčí. Ale ještě to nevypadá, že jsem úplně tam. Teď už jo. Teď už to vypadá, že jsem úplně blbě. By tam mohl stát člověk a říct, ale zjistil jsem, že peníze mi štěstí nepřinesou, tady máš 4 miliony. A bylo by to. Ježišmarja, minule nebylo nic na čas a teď jo. Cože mám dělat? No to na hodně velký čas. A oni mi nedali šipku. Bomb shop. Mám to podminovat. Jenže já vím, kde je bomb shop. Bobův bomb shop je totiž v prostředku. No, jenže já se tam musím nějak dopravit a nebo odpravit to auto. No nebože, a nejezdit do Palmy. Můžu tudy dolů, nemůžu nikam, tamhle nějaká věc, tu nechci, už mám všechno. Padněte. Tam byla taky... No, už jde po mě. No, samozřejmě, ale to mi nevadí, protože já to mám při cestě. Ale bomb shop mě nepřelakuje, že jo? Tak já musím jít do lakovny. Pane bože. Jak to, že mě vytáhl skrz plot? Co to je? Už to začíná. První mise a hned podvody. A ještě to nestihnu. Blbýmu Poldovi. Vytáhne mě skrz pletivo. Jenom protože lakovna má nejdebilnější přístup, jaký existuje. Machine gun. No, no nemusím jezdit jako 30 sekund, jako no, vlastně tady jeď na to, na chodník, když já tady potřebuje. Ach jo, za co mě trestáš? Jasně, no. Ještě se sám přejede, blbec. No, se tady stoupnu a budu čekat. Dej sem tohle auto. Tak. Nezajímá mě, co se děje. Padněte všichni. Jedu se přelakovat. Takže můžu zajít všechny vlastně.
Když to failne, jak se jedu přelakovat, protože nemůžu tady nic dělat, když mám poldu v zádech. On mi smysl. Ach jo. Aspoň myslím, že šel po mně, ne? Že jsem vyšel z basy a hned jsem někoho přejel a hned šel po mně. Nebo už jsem se úplně zbláznil a utíkám tady zbytečně před imaginárníma věcma. Já už nevím vůbec, co dělám. No, telefon v Miramiru. Kdy do Miramiru, ještě že mám šipku. A nejlepší je, že ten bombshop byl určitě někde za rohem, ono jich je tam víc. Já vím sice jenom o jednom a druhý jsem někde viděl, ale tam bych rozhodně netrefil. A to by mi zase na to nedávali 100 sekund. Kdyby byla hned za rohem. Asi. Možná. Kdo ví. No, už jsem do tebe naboural, tak tě musím odstrkat, protože když se pustíš volantu a bojíš se, pak nejedeš vůbec. No ale zase ne moc, jako úplně tolik bourat nemusím. Se nechci zase zbavovat. Každou chvíli těch poldů. Co pak to tu máme pistolku? Ne, samopal. A už mám do 29, no. Já nemám klíč. Pane bože, hele, nebude tady klíč. To bude přijde nějaký povědomí. To nebude ono. No takže já zase musím pro klíč, sakra. Jenže já nevím, kde jsem. Tady nějaká místnostka. To ne, nemůžu najít na té mapě, to musím podle nějaký ulice velký. S tím se zase nedá vůbec jet, já fakt budu jezdit těma plečkama. Já jsem nahoře, tady je tank, hele už mě odevřou cestu k tomu tanku aspoň. Už mi to rachtá. Se podívám, jestli... to po mně polda, jasně. A dva, proč ne? A ještě mi bouchni. Ještě si do toho sám střelím, abych se odprásk. No, tank tady furt je, hele, já se k němu nemůžu dostat. Teď bych ho zrovna potřeboval. Tady by mělo být... Na mapě to není. Pod plácedlo. Ale v minulý mapě tady bylo. Aha, takže já budu muset kousek jinam. Já budu muset doprava a najít zeleně. To vyžaduje nový auto. Tak si kde ho sem. Tak, takže já musím rovně tam narazím to v obědu a pak nahoře. Tak to bylo bravurní. Narazím to v obědu, takže to objíždím nahoru a pak nahoře. Pak nahoře, to jest tady. Tak. A tady by to někde mělo být. A ono to tady není. To je super, takže akorát po mně jde o jednoho poldu víc. Tak to je paráda. Co to je za mapu pro boha? Tak já budu muset jít do lakovny, což je úplně dole, tam nemůžu v životě dojet. A tady je rychlý auto, já se vemu. No, potřeboval na tu hlavní silnici. Teď jdu tady, takže dojedu úplně dolů. Pak doprava, tam bude ta hlavní, zase dolů. Bude to v pohodě, takže teďka doprava. Tady je hlavní, teď dolů, tak. A tady až dolů a budu tam. To v klidu. Jenže tady budu asi zátarasy, mám takový dojem. Padu tak rychle, že je tam nestihnu přistavit. Zatím to jde. Jsem tady. Zase se tam netrefím, ne. Všechno začalo tady, jak jsem se netrefil tady do toho blbýho vjezdu. No, tohle stačilo udělat. A tamhle dole je bombárna, tam bych si nainstaloval bombu a všechno by bylo v klidu.
zase všechno zkazil Polda, no. Kdybych jezdil pomalu, nezískal jsem Poldu, nic by se nestalo. Či nemůžu jezdit pomalu, když na to mám 100 sekund. Teďka zase mám někam... Jo, tak to bolelo. To skoro mohlo vyděsit i toho Poldu. Vypadá, že nehele bedna. Je vlastně nějaká pistolka, ne? A já potřebuji ten klíč. To je důležitější než mi se. Počkej, teď jsem sjel z toho mostu. Z širokýho mostu jsem sjel. A to já musím teda takhle obět. A on tam nebude, ten klíč. Bude asi někde jinde, tady budu hledat. Že jsem neudělal žádnou misi, jenom tady hledám klíče a takový blbosti. Co je tohle? No jasně. No teď jsem to objel. Za mostem. Ne, za žádným mostem, před mostem. Nikdo nesmí stát, už jdu. Hrajem si na slepou bábu, tak. Tady to nemůže být. Co ty za pitomosti? Tam to taky není, že? Armor. Tohle bude klíč. Ne, to je násobič. Dobře, mě to nezajímá, já si jedu pro násobič. Tady dolů by měla být zubatá cesta. Kde je zubatá cesta? Tady nějaká cesta. Ano, zub. Přesně ono. Ah, bedna, mám si brát vůbec. Tam bude asi nějaká pitomost. Jak to říkám. Takže, zubatou cestou jsem projel. Pak doprava a na rohu. Doprava a na rohu to má být tady, jo. Tady má být násobič. Co to je zase za blbost? Co tomu nedá věřit? A nebo to je vevnitř? To je taky možný. Je tam bedna. A tady je taky bedna, ale tady bude nějaká hovadina. No to není hovadina, ale nechci, protože už mám. Tak. A radši vylezou, tady je moc lidí. No tady by měl být teda násobič. Ano, takže už mám násobič krát 4. 4 životy, 4 násobiče. No a teďka pro ten klíč. Pro který jsem původně vlastně jel. Ano, už vím, kde je. Ale ještě se tam dostat, že jo. To je druhá věc. A to bude horší. Protože já jsem teďka... Takže dolů... Teďka jsem na nějaký hlavní. Na tý nejhlavnější. Podjedu most. Jo, já mám jít až tamhle dolů. Takže ještě dva mosty musím podjet. Jeden. To je divný. To už byl asi on. To je nějaká velká zatáčka, jasně. Tak to už byl on. Takže před tím mostem ten barák vpravo. Už mi to rachtá. Jen co najdu most, to je ono. Takže jdu pěšky. Takže tady napravo. Vevnitř. Takže musím najít vchod. Ježiš, já nechci nahoru. Tak tady bude, doufám, vchod dovnitř. Nebude, no, proč? Proč by tady měl být vchod? No, konečně tady. Přijde mi to nějaký podezřelý. To je nějaký bludiště a teď by měl být prostředek. To ono. No tady nic není. Tady nic není. Prostě tady procházím. A ono nejde ani vylíst. Já musím celou cestu zpátky. No, takže já musím najít jiný klíč. Bohužel to jinak nejde. Zase otázka... Není žádná otázka. Protože kdybych to dělal normálně, že bych umíral a nechal se zavírat bez klíče,
tak bych neměl žádný násobič, neměl bych žádný prachy. A pak by mi došly ty mise a neměl bych co dělat. Nemohl bych nic dělat už. Nejde po mě poldá? Nejde. Když pojedu sem naproti, je tam armor. A tamhle je klíč. Takže já musím jít doleva. Doleva. Tady trošku dolů. A sem. Doleva.